Zdravím, mé jméno je Rohrin a já vás vítám u hry jménem Polybridge. Jak už název napovídá, v této hře budeme stavitel mostů. Ale nebudem přece jen běžný stavitel mostů. A normálně bychom stavili prostě most z A do bodu B. Ale proč to dělat takhle jednoduše, když to můžeme udělat šíleně? Tady ty hry to přímo vybízí, musíme dostat tady ty dvě vozítka odsaď sem. A takhle hezky stojí na skokánku, no tak proč to rovnou nevyužijem? Tady postavíme ze silnice nějakou rampu, doufám, že to bude stačit teda. A tady ze spoda podepřeme dřevem. Schválně, když to teď pustím, tak to uvidíte hned, jak to dopadne. Přímo nádherně to tam drží. A proto to musíme vystužit samozřejmě mnohem víc. Takže na tom nebudem šetřit a nasážem tady spoustu, ale spoustu dřeva. Doufám, že to bude stačit. Nechce se mi to tu ještě potom dalších 6 hodin předělávat. Nedělám si srandu, tak dlouho to samozřejmě netrvá. Ale to předělávání prostě není taková zábava, jako tady vytvářet nějaký šílený struktury. No, pořád to moc nedrží. Měli bychom na tom zapracovat. A to hodně asi ještě. No, vypadá to dobře. Geronimo! Jo, dali jsme to! Paráda! To jsem ani nečekal, že by se to na poprvé hned mohlo podařit. Doba, že to už nám teda moc nescházelo, tady potom odsaď už se to, nevím jestli přímo nemůže použít, anebo prostě se nám neodemkne další level. Potom jsou tady ještě nějaký statistiky stresu těch toho materiálu, to bylo nízko a kolik metrů jsme použili. Tak se vrhneme hned na další level. Tady máme dostat, tady máme poprvé i nějaký lana a steel, takže už máme k dispozici mnohem víc materiálu. Předtím jsme měli pouze dřevo a cestu. Teď už máme k dispozici steel a taky rope a koukám, že máme všeho poměrně omezený množství. Ne, počkat, to číslo neznamená, že toho máme omezený množství. Mohli bychom udělat zvedací most, to myslím, že zatím úplně nemůžeme. Takže napřed musíme postupně vyjet tady nad touhle lodí a pak to zase svést dolů a přitom tak tisíckrát všechno rozbít, zničit a zlikvidovat. Tak mě napadá, že když už máme ten steel, tak bychom ho mohli taky zužitkovat. A zkusíme postavit vysutej most. No, možná by to chtělo trochu rovnějc, protože to máme úplně, ale úplně nakřivo. Takže to postavíme rovně nahoru. A tady z té druhé strany další dva. Použijem ten rope. Asi to nedopadne úplně nejlíp, ale co člověk nadělá. Sadím se, že určitě to teď spadne, až to pustím. Takže to budeme samozřejmě muset ještě trochu vystužit. No, jasně, že to spadne. Chtělo by to ještě tady natáhnout nějakou kotvu. Co teď? Pořád nic. Ale no tak. Jak to, že mi to furt padá všude? Jo, oni nevydrží tady ty, tak to jo. Tomu se dá snadno pomoct. Co to? Co se to tu děje? Nějak nám, z nějakého důvodu, nevím proč, nám to nejde nahnat až tam. Aha, ono je to moc dlouhý. Tak to jo. Teď už se to musí... Ale no tak, nemůžeme použít víc stýlu. Tak já to chci mít symetrický, takže tady to zbouráme a nasázíme tam nějaký dřevo. Dřevo nemá zdaleka takový dosah, takže to bude muset udělat trochu víc. Tak paráda. Ještě na druhé straně. Tady je to nějak dál. Nebo se mi to jenom zdá? No to je každopádně teď jedno. Tohle je ale blbej nápad. Jo, pořád to nefunguje. Proč to pořád nefunguje? Co kdybychom udělali ještě prostě... Tak ne. Ne, já na to fakt rezignuju. Jsem se snažil. A vůbec na to nemůžu přijít, takže nad nějaký ten vysutej most se těžce vybodneme a postavíme nějakou klasiku, ať nám to hezky jde od ruky. Stavím cestu, že jo? Jo, stavím cestu, dobrý.
vůbec bych si nemyslel, že tady ty další levely budou tak složitý pro mě. Předtím to byla totální hračka, vůbec nic jsem nemusel dělat, nad ničím přemýšlet, prostě jsem to tam nacvakal a hotovo. Teď to bude značně těsný teda. A postavíme prostě totálně klasický most. Počkat, něco s hydraulikou tam bylo? To by se mi docela šiklo. Skoro, že jsem to odkliknul. No to je teď ale jedno. Prostě tady uděláme tady ty zuby. Podle mě to stejně nejspíš nevydrží, takže... Jak se to... Aha, jedině z hydrauliku. Hydrauliku ještě nemáme. Škoda, to by tady byla taková paráda. Teď uvidíme, jak to nádherně všechno se zbortí, jakmile to zapnu. Totální destrukce. Moc daleko? Ale no tak, to se ti jenom zdá. Ta hra mě nenávidí. Tak schválně. No já tam prostě nasážu nahoru stýl. Pár jich máme, tak tady prostě nasážu, nechce se mi to nějak řešit. Ono to drží! Ono to fakt drží! Tak tady tu prasárnu, to bych si ani nemyslel, že tohle může kdykoliv, ale kdykoliv vydržet. Ta loď vodí zajímavým způsobem, tisíckrát přepůlená. No ale no tak, tohle to je blbej vtip. Hodně blbej vtip. No tak jo. Očividně tady na to nenajede to auto. Takže stoupání musíme udělat trochu pozvolnější. A to už jsem doufal, že to bude ready. No, doufám, že teď to tam bude sedět. Nechci to tu zase celý bourat. Kdyby se aspoň teda zbourala tu část, kterou chci. Asi tady tuhle neumím příliš dobře ovládat klávesama. Ale no tak, takový kousíček. Tak to ještě dáme trochu jinak. A teď, jestli se to nepovede, tak tady spáchám rituální sebevraždu. A ty poslední dva stýly a musí to vyjít. Ale já tady zapomněl dát vlastně jednu docela důležitou věc. A teď? No to je strašná prasárna tady to, jestli to vydrží, tak to by mě fakt zajímalo. To auto na konci si skoro rozbije hubu. No, zvládneš to ty červený? Pojď na to. Oh, já si můžu změnit výhled? Ne, to je replay, taky. Ale ne, to se mi snad jenom zdá. Ale můžem tady vidět stres, parádní. Zelený je, když je to OK? A co můžeme ještě vidět? No, to je jedno. Tak si dáme zobrazit ten stres. Máme to i za docela nízký budget. A teď, jestli tam nevyjedeš, tak tě tady zavraždím. No tak! Ne! Tohle to se mi vážně jenom zdá. Nemůžeš tam trochu dupnout? Neflákej se! Nějaká rodinka měla moc velkou snídaní. Tak poslední pokus. Fakt jo. Už to říkám asi po desátý, ale už fakt jo. Takhle to drží skvěle. Musím tomu dát postupný nárůst, aby to dokázal. Taky, aby to bylo dostatečně daleko, já to dal moc. To je fakt těsný tady to. Takže to dáme takhle na polovic a teď už to podaří už jo. To říkám postý, ale pořád si to myslím. Teda ne, ale pšt, nikomu to neříkejte. No víme, že ty to zvládneš. Je to tady teď nějak víc vytížený než předtím.
Taková prasárna na Entou. Oh, my to můžeme zrychlit. 300% je maximum. No hurá. Dali jsme to. A oproti ostatním mi docela dobře koukám. Co to tady? Konečně máme hydrauliku. A tak tohle si užiju. Skvělý rozděleno. Dlabu tam na ty dolní uchyty, tady to je stejně nejlepší systém. Ta hudba je taková uklidňující a to se docela hodí, protože v tu chvilku jsem měl už docela chuť rozsvákat tu klávesnici. No, podaří se. Nevypadá to tady moc dobře. Už se to blížilo k červený. Nevypadá to moc dobře a taky to není moc dobrý. Tak jo, dáme tady druhý patro. Proč to dělat jednoduše, když to jde složitě, že? No, tohle je blbý nápad, ale vypadá to suprově. Ne, ježiš, já dal exit. No tak si to postavíme ještě. Jsem to trochu přestavil, ať to vypadá i trochu symetricky. A teď už se to povede určitě, jo. Vypadá to celkem slušně, teď jenom, aby se to při zvednutí zase nerozpadlo. Ou, drží to, skvělý. Doufám, že se to zvedlo dost nahoru. Jo, vypadá to dobře. Ten most vypadá fakt divný, jak je celý zelený. Vypneme to? No, takhle to nevypadá mu moc líp, radši ho necháme zelený. Tak jakmile vypadá to, že jakmile ten most drží, tak už nespadne ani pod žádným autem. Nějaký checkpointy? Tady jsou checkpointy? Že tam musí zastavit, nebo? To je jedno. Asi, že tam prostě musí dojet. Tak ho tam navedeme. A pak ho zase svedeme dolů. Počkat, co to tam vůbec? Jo, je tam nějaká rampa, dobrý. Nebo že bychom udělali nějakou trochu šílenost? Už vím, co uděláme. Už přesně vím, co uděláme. Asi to ten most nepřežije, ale chci to vidět. Možná bychom to tady mohli udělat trochu pevnější na tomhletom místě. To bude sranda. No dobrý, tam už to drží. Takže tady uděláme zase tu klasickou konstrukci. A sranda bude tamhle pozdějíc. Taxík, takže ideální. Toho bude mít každý taxikář i ten, co ho veze, naprostou radost. Určitě. Věřme tomu. Tak jo. To jako vážně. Mně přijde, že ty auta jsou navrhnutý tak, aby vyjeli kopec, tak nevím, žádná celá nic. Tak pojeď. A nejste jistý, kej si zase, vyjeď to a přestaň tady buzerovat. Oh, a teď. Ne, on to nevydrží. Rád bych to nějak podepřel. Ještě to trochu překompenzujem. Ono to spadne až tady kousek dál, takže tu něco přidáme. Nějakou tady šílenou mapu. Teď jestli to tam nevydrží, tak už fakt nevím. Ale, ne, já to prostě takhle chci udělat, prostě to tak bude. A nebo to uděláme trochu jinak. Jo, trochu jinak to uděláme.
tady to všechno zbouráme, žádnej pád dolů, ale poletíme nahoru. Ten taxikář to asi nepřežije, ale jeho problém, neměl se pouštět tady do té hry. A tohle je blbej nápad, zvlášť když má ten taxík tak mizerný zrychlení. To nevydrží. Oh, vypadá to, že jo, tak ještě kousek. Tak jo, teď už se to povede. Jestli to teda tady ne. Tak jo, chce to tady ještě trochu vystužit. A tohle napojíme takhle semhle. Bylo by lepší, levnější a rychlejší to udělat normálně, ale to my přece dělat nebudeme. Letí! Paráda! Budget jsme teda trochu přesahli, ale to je úplně jedno. Tak já věřím, že to někde tady ukončíme. Já doufám, že se vám tady to video líbilo. Další videa nemám v plánu, protože víceméně tady ta hra toho za stolik nenabízí, ale je to taková příjemná odreagovávačka. Tak jo, pokud máte nějaký nápady nebo připomínky, nezapomeňte je napsat do komentářů. Zanechte tu rozhodně i like, a nebo pokud mě vidíte poprvé, nezapomeňte taktéž kliknout na tlačítko odebírat. Všichni se mějte a čau čau.